lidi, máme tu nový haul a tentokrát je to, ale bude to rychlý, protože to je rychlý haul z Billy. Máme tady haul z Billy. V Bille jsem hodně dlouho nebyla, tyjo. Ale jako můžu vám říct, že v Bille není o co stát. Jo. Koupila jsem si tam, protože miluju značku, miluju značku Nestlé, takže jsem si koupila takhle styc, si budu dělat. Do mističky cornflakesky jsem si koupila. Takže si budu dělat cornflakesky. Přemýšlím, kam se budu dávat ty lupínky, no. Přemýšlím, kam budu dávat ty lupínky. Takže mám jsme nějakou skřínku, kam se budu dávat lupínky. Přemýšlím. No, baborať, jak se říká. Kam já si budu dávat lupínky. Ty brďo, kam já se budu uklízet lupínky, no. Ty brďo. Tak zatím nejsou kastroly, jo. No počkej, sem to nechci dávat. Ty brďo. Baborať. No. Baborať. Člověče. Ale tak to dáme tady do té poličky. Takže cornflakesky, pak si budu muset na tu poličku samozřejmě brát židli. Takže cornflakesky a pak se tam vybrala, měli nový obal. A já miluji prostě cinnamonicky a měli nový obal a je tady napsáno: přidejte teplé mléko a vychutnejte si šíleně s kořicovou chuť. Já jsem blázen do kořice, jo. Takže jsem si vzala tady ty šíleně s kořicový cinnamonicky. Jak ty cornflakesky, tak cinnamonicky měly v akci byla. Takže jestli milujete cornflakes jako s mlíkem a cinnamonis, tak jako já vám jedině doporučuji prostě dojít si do Billy, protože v Billy mají teďka v akci lupínky. Vydržte. Tebe to nejde zavřít. No super, jsem ta teďka víc, co s tím stalo, nejde to zavřít, nevadí, já to pak zavřu a to nebylo mým. A jako poslední věc, no to ještě poslední věc, počkejte. Ještě jsem vzala Pepovi, protože si to tam vybral. Vzala jsem mu hořčici. Jo, a vybrala si tam Marsku. Takže tak, a to je všechno, myslím. To je všechno. No. Jo, a počkejte, ještě uklidím tu hořčici. Uklidíme hořčici. No, tak. A já jsem si tam vzala, protože prostě já miluji Disney a vzala jsem si tam, akorát si ho teda umeju. Je to Disney Mickey, porcelánová deska, Disney Home. Jo, já jsem si tam vzala tenhle krásnej, protože to je Mickey a Minnie, jak jsou zamilovaný a já jsem taky furt zamilovaná. Tak jsem si tam vzala na chlebíček, tadyhle ten krásný talířek. Tadyhle ten krásný talířek jsem si tam vzala. A já si ho umeju. Protože nevíme v tom obchodě, kdo na to šahal, že jo? Nevíme v tom obchodě, kdo na to šahal. Jo. A to by byl takový rychlej celý haul z Billy. A já se budu těšit u dalšího haulu. Pa, pa.